Vítejte u pátečního novinkového souhrnu. Užijeme si docela grandiózní rozloučení s tímto pracovním týdnem a než vás vypustíme na víkend a než sami sebe propustíme na víkend, tak velkou nálož novinek jsme si pro vás přichystali. Je to fakt nůše, taky se do toho schoval nějaký souhrn v souhrnu. Měli jsme za sebou jednu akci, byť možná nejtu nejvýraznější, tak titulů tam bylo taky poměrně dost. Toho udělám nějaký výběr. GDC běží, tam se ukazovaly věci, o tom bude mluvit nějaký ocenění, český hry zastoupený, oceněný, parádička, spousta věcí. Věřím, že si z tohohle mini vyberete, tak jako vždycky. Tak pojďme na to. Na mém kouměre, to Counting you, and that's too, too many. I'll be there before the sun rises. Pojďme začít takovým zajímavým představením hry, o jejich existenci už jsme měli takovou jako oficiální oficiálního nějakého tucha. Bavíme se o hře s licencí od Marvelu, od studia Skydance New Media, o hře, na který pracuje Amy Hennig. Hře, která už tedy byla potvrzená ve smyslu toho, že vzniká a že by se tam měli, co by hrdinové objevit kapitán Amerika a taky Black Panther. No a během GDC, který ho Jirka tady zmínil v úvodu, kdy proběhla speciální prezentace v režii Epic Games, prezentace nazvaná State of Unreal, tak se Amy Hennig objevila na pódiu a prezentovala, řekl bych, velice pohledný video, vlastně filmeček, který má nějakým způsobem uvíst atmosféru, zasazení, představit hrdiny téhle z chystané hry a taky jsme se dočkali oficiálně potvrzení toho názvu. Ta hra se jmenuje Marvel 1943 Rise of Hydra. Mimochodem teda je to jméno nebo název hry, který den před tou prezentací uh, už na internet propálil Insider Kurakasis, nebo spíš Dataminer Kurakasis a tady vlastně teda došlo k tomu potvrzení. Uh, tím, že se uh, ta hra objevila skrz ten svůj trailer a hned se k němu dostaneme na té akci State of Play, uh, pardon, State of Unreal, tak uh, je jasný, že samozřejmě pro vývoj výváři používají uh, Unreal Engine a vlastně to, co prezentují v tom videu, je kompletně vytvořený v Unreal Engineu 5C, respektive verze 5.4, tý, tý nejnový.

To video samotný má sloužit, jak už jsem říkal, pro představení toho titulu. Je to unikátní v tom ohledu, že se výváři snažili o dosažení co možná nejvyšší míry realismu. Takže proto video, já neříkám nic o té hře, mluvím o tom videu, tak proto video prostě použili ty nejlepší možné asety, všechny technologie Unreal Engineu, nasvětlení a tak dále, detaily obličejů a vlastně nechávají tam doslova ty živý herce, kteří stojí před obrazem těm jednotlivým hrdinům, tak nechávají je v tom digitálním prostředí doslova ožít. To, vypadá to skvěle. Samozřejmě názory na to můžou být různý, ale po té technické úrovni je to opravdu na výši. Potvrdilo se, že hlavní tou ústřední dvojící, prostě hrdinskou, superhrdinskou, bude Black Panther a Kapitán Amerika. To je něco, co jsme věděli. Black Panther není samozřejmě Čala z té moderní éry, protože tahle hra se odehrává v roce 1943, takže to je Azury a to je vlastně dědeček Čaly. Mm -hmm. Takže v tomhle ohledu samozřejmě to má nějakou posloupnost. Hercem Azuryho, respektive Black Panthera je Curry Payton a vlastně jeho obličej, jeho performance capture je tím zdrojem pro to, jak vypadá ta postava v tom videu. Kapitán Amerika, tam je to jasný, prostě Steve Rogers je Steve Rogers, ale nehraje ho stejný herec jako ve filmových, tady nových, ve filmových zpracování, ale je to Drew Moreline. Taky podává, řekl bych, docela dobrý přesečový výkon a použití vlastně hodně podobných kostýmů, no možná identických kostýmů, jako z těch nedávných filmů, tak ještě jako dokresluje tu snahu prostě udělat minimálně v tom uh, cinematickém traileru pocit, že sledujeme nějaký film. Uh, oni ale nebudou sami, uh, nebudou pouze dva, vlastně bude to hra uh, pro čtyři hrdiny, ale nikoli v nějaký kooperaci, mluví se o tom, že to je single akční adventura, takže uh, nepochybně ty ovladatelné hrdiny budeme teda muset nějak střídat. No a tou třetí do party bude vakanská špionka Nanali, tu hraje Megan Echikunvoke a americký voják Gabriel Jones, který ho hraje Mark Richardson, oba jsou tam ostatně vidět. Pak ale uh, tam má být celá řada dalších vedlejších postav, se kterými přijdou do styku tihle hrdinové nebo tihle protagonisti. Takže se mluví například o člence francouzského odboje Julie, která kterou hraje Lynn René, a nebo tam se taky objeví Howard Stark, tatínek Tonyho Starka, geniální vynálezce Filantrop. Samozřejmě na scéně bude hrát Joel Johnson. Autorem hudby je Steven Barton, to je člověk, který dělá hudbu třeba pro Star Wars Jedi Survivor, ale taky třeba pro Star Trek Picard, to je on. A nebo třeba pro Apex Legends a Titanfall. Jsem rád, že jsi tam dal to uznání. Co se týče té tý hry jako takový, tak my bohužel o ní nevíme vlastně nic. Ve smyslu toho, jak bude vypadat, jak se bude hrát, co bude konkrétně jí náplní, byť samozřejmě můžeme odtušit z toho videa. Já jsem pak ještě koukal na tu prezentaci, vlastně přímo na State of Play, a v závěru po zveřejnění toho traileru, tak vlastně Amy Hennig byla takovou živou průvodkyní, tou scénou digitální, kterou vlastně diváci mohli naplátně sledovat pohledem virtuální kamery. V zásadě, byl tam kameraman a vlastně jako točil se v prostoru, ale on skrz hledí té své kamery, respektive přes ten display, viděl tu scénu a vlastně ukazoval, že to je všechno v reálném čase vypočítaný, že to opravdu je něco, co je v tom Unreal Engineu a že tedy minimálně ten filmeček může takhle vypadat a teď se můžeme bavit o tom, budou takhle vypadat všechny scény, nebo je to jenom nějaký promo, jak bude vypadat hra, použijou se stejný modely, akorát se osekají detaily. To je samozřejmě teď předmětem diskuzí dost vášnivých, bych řekl. Mm. A pokud chcete víc, naše nějaký názory, naše nějaký pohledy, tak si v pondělí pustit Kás, protože se tam o tom bavíme. Součástí probíhajícího GDC je už tradičně také vyhlašování prestižních Independent Game Festival Awards nebo IGF Awards. Chcete-li v pořádku na oslavu, dovolím ti připíci, protože my jsme letos, co by Češi, měli hned dvě želízka v ohni na těchto těch cenách. Hru Phonopolis od studia Amanita Design, která byla nominovaná v kategorii Excellence in Visual Art, a potom to byl titul Planetka, který byl nominovaný na ocenění pro nejlepší studentskou hru ve vítězství nakonec proměnila tu nominaci jen první jmenovaná hra, ale i tak ta nominace sama o sobě pro planetku je rovněž velkým úspěchem a samozřejmě to vítězství Amanity a Phonopolis v té kategorii Excellence in Visual Art je velká věc a autorům patří velká gratulace. Samozřejmě ale taky autorce planetky tu vytvořila Tereza Koděščovsová, vystupuje pod přezdívkou Teterka, ta její hra je k dispozici navíc zdarma, najdete ji na iči, na Fonopolis naopak si musíme ještě nějakou dobu vypočkat, přestože ta hra byla oceněna, tak samozřejmě ještě nebyla vydaná. Velmi se na ní těšíme. V minulosti jsme se jí věnovali, povídali jsme si o ní i s autorama ve Vidcastu. Nakonec tou nejlepší studentskou hrou pro letošní rok byl vyhlášený titul Once Upon a, Once upon a Jester. Pardon. Hlavní cenu pro absolutně tu nejlepší hru na těchto těch oceněních ukořistila hra Venba od Vizaj Games. To je titul, který jsme si představili, mm -hmm. myslím i na webu, ale určitě jsme se na ní dívali alespoň v krátkosti v rámci indie streamu. V tomhle titulu sledujeme jednu indickou rodinu, prostřednictvím vaření, dá se říct. To vaření tam hraje důležitou roli, ale samozřejmě není to jenom o tom vaření, ale o rozkrývání nějakých vnitřních vztahů. A ta rodina v 80. letech emigrovala do Kanady. Venba mimochodem byla nominovaná taky v kategoriích Excellence in Audio, Excellence in Narrative a Excellence in Visual Art. To je právě ta kategorie, kde nakonec zvítězilo český Fonopolis. Kompletní seznam vítězů najdete. Na webu, nemá jsme se z ní asi tady přednášet, přednášetím. Nechci říct, že by ty vítězové nebyly zajímavý, ale nemá, nemáme možnost se tady zastavit u každého. Tak ještě připomenu, že se jednalo už o 26. ročník Independent Game Festival Awards. No a na tomto místě se určitě sluší zdůraznit, že ten náš úspěch nebyl ojedinělej nebo premiérovej, protože české hry byly při této příležitosti vidět již v těch předchozích letech. Třeba loni byl hned ve dvou kategoriích nominovaný. After Glitch, velice zajímavý experimentální titul od Vladimíra Kudělky, tehdy to bylo na cenu Excellence in Visual Art, tedy cenu za výtvarné zpracování a Novo Award, což je pro změnu cena oceňující inovaci, dejme tomu, ale bohužel tehdy After Glitch nedokázal proměnit ani jednu z těch nominací ve vítězství, přesto zase musím zdůraznit, že ta samotná nominace byla obrovským úspěchem, navíc After je dílem jediného vývojáře, prostě Vladimíra pracoval na tom dlouho a šlo o opravdu ocenění toho, co se mu podařilo vytvořit. Ale kromě těch nominací v minulosti uspělo třeba Machinarium nebo Chuchel od Amanity, který získali skutečně i do vítězství při této příležitosti. Takže velice zase pěkný jiný trošku uznání pro český videohry a českou herní scénu v zahraničí. Další zpráva se bude týkat Dragon's Dogma 2, tedy hry, na kterou mnoho hráčů čekalo. a Dneska v noci, o půlnoci, byla hra uvolněna na PC, hodinu po půlnoci. Už Mohli zahrát i konzolisti, a teď je to samozřejmě velká věc. Tomu vydání předcházely recenze, které jsou v obrovském množství velmi pozitivní, skoro až ultimativní v tom svým hodnocení. Opravdu desítky padaly, devítky hodně vysoký známky. Hráči logicky se ještě víc v těch posledních hodinách při čekání na tu hru těšili, ale bohužel nutno říct, že vlastně to vydání je spojeno s velkou kritikou ze strany hráčů. Ta kritika, můžeme se o tom, nakolik je oprávněná, nebo nakolik je to jenom zdrojem prostě takového toho, jako review bombingu nebo nějakého rozezlení těch jednotlivých hráčů, ale přesto to přijetí není nějak jako pozitivní a aby úplně kopírovalo ty nejvyšší známky. Ta první vlna určitého znepokojení a pak i určitýho rozčarování se pojí vlastně s technickým stavem té hry, se špatnou optimalizací jednoduše. Samozřejmě už těch recenzích to zaznívalo, takže hráči už jako byli takový trochu obezřetní a pak, když si to sami mohli vyzkoušet, tak museli dát zapravdu skutečnosti, že na PC ta hra je hardwarově opravdu velice náročná, že i na silných strojích prostě neběží uspokojivě a na konzolích, kde vlastně není sice zakepovaný nebo, nebo zamražený ten frame rate a je otevřený nad 30, tak sice ano, někdy na 30 běží a klidně 40 FPS podává, ale v místech, kde je víc postav, kde se dějí nějaké věci, tak to bohužel klesá i pod těch 30, pod ten takový asi jako nejspodnější standard možný. A hráči prostě už jako mluví o tom, že v některých pasážích to minimálně ovlivňuje to jich hratelnost, Neříkám, že by to bylo nehratelný, ale že to vstupuje třeba v těch soubojích do toho, jak jste přesní nebo jak jste úspěšní. Uh, ta debata se vlastně vedla už skoro den před tím vydáním, protože už i uh, nějaký tvůrci obsahu mohli streamovat ten obs uh, tu hru, uh, padlo to embargo, takže už se o tom mluvilo trochu otevřeněji a vlastně kapkom na to stih zareagovat ještě před vydáním a vlastně vysvětlit, kde je asi pravděpodobně problém. Uh, oni teda mluvili zejména o tom PC, protože na PC, kde si můžeš těma detailama ještě pohejbat a uh, upravit to tak, aby to na na tvým sestavě běželo prostě nějak uspokojivě, tak přesto dochází k nějakým záškubům, a oni vysvětlili, že to bude pravděpodobně spojený s tím, že to nezvládá procesor. Nikoliv grafika, ale procesor. protože procesor tady v tom světě má vypočítávat doslova nějaký kolize fyziky těch postav s tím světem. A když těch postav je víc, nebo čím je, jich víc, tak tím méně toto CPUčko zvládá a tím častěji se teda objevují nějaké záškuby, zpomalení, jo, jednoduše prostě ty negativní efekty, které si s tím pojíme. Co se týče těch konzolí, tak vlastně žádný vyjádření na konto těch konzolí jsem nenašel, ale výváři obecně řekli už den před tím vydáním, no, pár hodin před tím vydáním, že se tím budou zabývat, že to ví, omluvili se hráčům samozřejmě a je logický asi očekávat prostě nějaký peče a updatey. Pak ta hra vyšla o půlnoci a bohužel na sebe ještě strhla větší vlnu kritiky, protože se zjistilo, že vlastně odkazy nebo tlačítka vedoucí třeba na PlayStation Store z PS5 verze, případně na Steamu, kde už se objevila celá ta karta, takže tyhle ty místa nebo tyhle ty odkazy vedou do míst, kde hráči objevili celou řadu DLCček. Nechci říkat mikrotransakcí, protože to jsou skutečně DLCčka, který si můžete ke Dragon's Dogma koupit. Ale podotýkám, a to je to, co hráče dráždí, Dragon's Dogma je singleplayerová hra, sice má nějaký svůj sociálně online prvek, ale není to multiplayerová hra, je to prostě singleplayerová záležitost a je to hra, která se prodává za plnou cenovku v rozpětí nějakých, já nevím, 65 až 75 euro a jednoduše prostě hráči na té jako první úrovni vlastně kritizují skutečnost, že v prémiový hře vůbec nějaký takovýhle jako DLCčka, lomeno mikrotransakce vlastně vůbec jsou. To je jedna věc, která vadí. Druhá věc, která může hráčům vadit, je vlastně skutečnost, co si můžeš koupit za ty peníze. Protože ty za ty peníze si můžeš koupit věci, které sice jdou získat ve hře, ale uh, v některých m, m, jako případech to jde proti designu té hry, tu, mít tu možnost si to koupit. A samozřejmě hráči jako si velice dobře pamatují, a třeba v případě možnosti koupit si, uh, koupit si uh, Port Crystal pardon, na umístění do světa, tak, aby si se k němu mohl pomocí Ferry teleportovat mm -hmm. a to je vlastně jedna z těch možností toho fast travelu, tak zmiňujou lednový rozhovor s designérem hry uh, Hideaki Itsunem, který vlastně Mluvil o tom, že v Dragon's Dogma uh, nebude ten fast travel takový jako v jiných hrách, že bude takový velice omezený, takový jako vzácný. A to z toho důvodu, že on si myslí, že uh, fast travel dá, se dává jenom do her, které jsou nudné ve smyslu toho, když máš tam putovat po své, mm -hmm. a že řešením je udělat to zábavný. A takový, že Dragon's Dogma Dragon má být. A takový klidně může být, a to nikdo jako nerozporuje, ale tím, že si můžeš koupit prostě tu možnost toho, toho fast travelu uh, hned a nemusíš to získávat v té hře, tak vlastně je to trochu postavený na hlavu. Ale těch věcí je samozřejmě mnohem víc. Vy si můžete koupit například, uh, si můžete koupit Wakestone, což je vlastně kámen, který tě může oživit. Můžeš si koupit Rift, krystaly, což, jsou, což je vlastně platidlo pro najímání těch pónů, uh, těch těch Pomocníků, případně získávání ještě nějakých dalších předmětů. Můžeš si uh, taky koupit Art of Metamorphosis, což je knížka, kterou můžeš u kadeřnice uh, použít a vlastně dostat se zpátky do editoru a změnit mm -hmm. si vzhled svojí postavy. Nikoli vtedy uh, rasu nebo uh, typ postavy, jako myslím konstituce, ale můžeš si prostě změnit všechny ty jako různé další atributy. Uh, zase ve hře to jde získat, stojí to, myslím, dost peněz a m, jako, je to něco, co prostě hráči jako, říkají, že by to jako, neměli Asim. takhle asi prodávat, že prostě by to mělo být teda dostupný nějak jednodušeji, pokud to hmm. prostě tohle má být nějaký usnadnění. To je taková ta složitá debata o tom, že na jednu stranu je určitě pravda a mělo by tady zaznít, že ty věci, které se nabízí formou těch mikrotransakcí, je možný v té hře do jedné získat hraním jako takový Jasně. a stojí to samozřejmě nějaký úsilí. To, co prostě trápí obecně hráče nejen v tomhle případě, je, že vlastně už nikdy nemáš tu jistotu, jestli něco v té hře nebylo navrženo tak, aby to těm mikrotransakcím třeba šlo na ruku což neříkám, že je tenhle případ, ale Právě, prostě to podezření se vždycky už pak objevuje. Přesně, jsou to ty dvě roviny, že jo? Buď to je to jako snadný, můžeš to získat, ale hráči to neví a tak si to koupí a tím vlastně dojde k určitému jako, jako ošálení, a nebo ano, přesně, je to jako udělaný jako tak, že to nejde získat a proto si to musíš koupit. No, prostě ona to vlastně není debata o tom, jako, že tam jsou ty DLCčka, respektive jako, že, jako, že si můžeš ty věci koupit, Jasně. jo, ale Prostě je to spíš postavení tak, že hráčům se to prostě nelíbí z principu a je to něco, co je možná zbytečný, pokud teda výváři chtěli zachovat nějakou integritu designu svojej hry a tímhle ji vlastně jako porušili, jo, nakoplí. Takže tak, když to není samozřejmě první případ hry, no, která je prémiovka, ne. No ale něco jasně. takový dlouhou... má. Přesně. Takže uh, je to prostě něco, co teda hráče dost jako podráždilo a samozřejmě to teda na sebe, řekl bych trochu, bohužel, strhlo i tu vlnu těch jako mm, toho hejtu, když to řeknu, když použiju to slovo, prostě toho jako našvání toho review bombingu a uh, třeba tohohle na Steamu v tuhle chvíli, myslím, je zatím jediný jako jediný centrum, kde můžou už uživatelé dávat své recenze, protože mm. my protože myslím, na kritiku to bude až dneska o půlnoci, tak uh, tam prostě to hodnocení uživatelský, byť teda zabarvený prostě uh, tím naštváním, tak je hodně nízký, je to asi 40% pozitivní a 60% negativní, takže uh, i to slovní hodnocení je samozřejmě tedy spíš negativní. Takže to v tomhle ohledu prostě není úplně jako dobrá vizitka. K tomu se vyváři vyjádřili a ještě tam zapojili jednu věc, která hráče trochu štve, a to je systém ukládání pozice, respektive zpráva nějakého tvého profilu. Filu, protože Dragon's Dogma neumí ukládat pozice do nějakých slotů. Vy prostě ukládáte buď manuálně uložíte prostě pozici, anebo se vám hra uloží vlastně po vyspání se v nějaký, v nějaký hospodě nebo v nějakým hostinci. A to je vlastně to jediné, co máš k dispozici. To jsou jediný dva body, k kterým se můžeš vracet a nemůžeš si tudíž vybrat prostě nějaký svůj třeba starší, starší save. A co se týče těch postav, tak ty vlastně odstartuješ tu hru a zatímco třeba na konzolích jde vyřešit absence jaký zprávy profilů nebo možnosti mít víc rozjetých postav tím, že prostě smažeš uložený data nebo profil prostě té hry v těch uložených datech, na konzolích je to snadný, tak na PC jako jasně, furt to jsou nějaký soubory, máš k tomu přístup, ale musíš jít do jako velice dlouhý nějaký, nějaký prostě struktury adresářový, aby našel ten save, smazal ho a pak ta hra se tvářila, jako že si nikdy nehrál a můžeš ji odstartovat mm -hmm. znova s nějakou jinou postavou, třeba s jiným povoláním na začátku, i když ty povolání pak domění. Takže to je něco, co výváři řekli, že budou řešit taky, to je nový vyjádření. Řekli, že se tím budou zabývat, a že uh, prostě minimálně na Steam, tady nebo na, na tu PC verzi, že přinesou nějaké jako jednodušší řešení. Ale nezdá se, že by tím řešením mělo být zapojení právě jako těch profilů, jako že by si mohl mm -hmm. naklikat a rozjet cestu třeba s prostě více hrdinama. Takže uh, takový zatím polovičatý řešení. Ale navzdory uh, té kritice, navzdory tomu třeba špatnému hodnocení na Steamu, tak uh, uh, Dragon's Dogma 2 je pro Capcom rekordním titulem ve smyslu počtu souběžně hrajících hráčů na Steamu. Sešlo se jich tam první den 188 tisíc. Ten první den ještě neskončil, takže možná dneska odpoledne se to ještě může zvýšit, až se lidi zase vrátí domů. Takže 188 tisíc to je zatím rekord a rekord teda i pro Capcom. No a to je v zásadě všechno. Jo, je to v zásadě všechno. Takže uvidíme, jak se bude vyvíjet ta situace. Snad to diváři nějak opraví, dají do pořádku hlavně tu optimalizaci. To si myslím, že je větší, větší problém než ty DLCčka. Další novince se ještě vrátíme na GDC, protože, jak už říkal Zdeněk, společnost Epic Games tady prezentovala svoje novinky v rámci akce State of Unreal. Nedošlo zdaleko jenom na titulní Unreal Engine. Ten kompletní výčet aktuality je velice dlouhý. Ta akce byla dlouhá, samozřejmě spousta podrobností, spousta zajímavostí. Velká část z ní byla přirozeně vzhledem k tomu, kde se konala, zaměřená zejména na profesionální, ale my se můžeme alespoň telegraficky podívat na to nejdůležitější, co byste měli vědět nad rámec toho, co už povídal Zdeněk o hře od Amy Hennig, Marvel 1943, Rise of Hydra, to už bylo představeno. No a teďka přijde na řadu samotná technologie, mobilní obchod, Fortnite, Fall Guys, Lego nebo třeba Rocket Racing. Prezentace Unreal Engineu, ta se zaměřila na tu aktuální verzi 5.4. Její novinky pochopitelně venku už je preview verze, se kterou si výváři můžou hrát. Ta plná verze by pak měla dorazit na konci dubna. Řada novinek se tady nese v duchu optimalizace výkonů, nároků na hardware. Na tomto místě si určitě mnohem líp poslouží odborníci, samotní výváři, nadšenci do technologií, kteří můžou zkoumat jednotlivý detaily. Tady na to není úplně prostor. Ve zkratce, pochopitelně, výsledkem mají být pěknější hry, které se budou snáze dělat, rychleji dělat nebo efektivněji dělat. Neříkám, to bude jednoduchý, pochopitelně. Epic dál taky pokračuje v tom svém tažení na mobily a tablety. To není novinka, ale bylo tady zdůrazněno, že skutečně ten plán už běží a že společnost Epic pracuje na tom, aby Epic Games Store pro Android a iOS uvedla na trh ještě letos. Mobilní vývojáři tady mají těžit podle Epiku ze stejných výhod, stejně výhodných podmínek jako na PC, to znamená, že scény hry půjde 88% jejím autorům a 12% pak připadne Epiku. Výměnou za exkluzivitu pro Epic Game Store dokonce firma nabízí autorům 100% příjmů z její jejich hry po dobu prvních 6 měsíců po uplynutí tohoto termínu by pak ta marže už zase byla klasicky v tom poměru 88-12. Pokud je o Fortnite, tak Epic láká zejména na kre ty kreativní fanoušky na možnost v editoru využít technologii MetaHuman pro postavy v těch svých ostrovech, který si hráči sami můžou tvořit na demo, který se jmenuje Talisman. Firma prezentovala, že je možný v editoru pro Fortnite vytvořit dneska fotorealistický postavy i fotorealistické prostředí, velice, opravdu velice odlišný od toho, jak je stylizovaná hra samotná, že se tím nemusíte dneska nijak svazovat, omezovat se tou klasickou estetikou tohohle populárního battle royale, pokud jste nějakým šikovným kreativním fanouškům, fanouškem. Do nástroje Unreal Editor for Fortnite nově přibyly ale taky nový prvky z her Rocket League, Fall Guys nebo ze stavebnice Lego. V editoru je možné vytvořit závodní tratě pro racket racing, můžete budovat vlastní ostrovy z Lega, no a v květnu pak dorazí ty nástroje, jako respektive modely, animace a nějaký další rekvizity, které známe z Fall Guys a ve Fortniteu opravdu bude možný vytvořit si svoji vlastní překážkovou dráhu, tak jak je známe z Fall Guys. Na to dokonce Epic později musel reagovat na určitou obavu, hmm. co tohle to znamená. Není to nějaký přesun Fall Guys do Fortniteu, kompletní přesun Epic úst jedno ze svých zástupců ujišťoval, že to neznamená, konec té klasické podpory Fall Guys nebo konec pro klasický Fall Guys jako takový, ale je tam určitá rezerva, tam slíbeno, jakože Fall Guys poběží na dosmrti. Vnímám to jako možná pokus prostě zjistit, jestli by se ta hra ujala tady, získala tady nějakou jako dru, druhý život. V editoru je možný využívat taky first person kameru, ta dorazí taky do Fortniteu od vydání nástroje Editor for Fortnite v loni v březnu, pochlubil se Epic už bylo vytvořeno a vydáno přes 80 tisíc ostrovů od uživatelů, Epic pak vyplatil jejich autorům za první rok víc než 320 milionů dolarů a tyhle ty výtvory si mělo vyzkoušet asi 130 milionů hráčů, tady je zcela z zjevná ta snaha v tomhle ohledu napodobit Roblox. Do Fortniteu dorazily ale také tři nové ostrovy přímo od Lega, jedná se o Prop Hunt, Battle Arena a Cat Island Adventure pardon, a další podobné ostrovy by měly dorazit v budoucnu. No a poslední dvě novinky, které se objevily nebo prezentovaly při této příležitosti, ty už se netýkají přímo společnosti Epic Games, ale pochopitelně se týkají Unrealu, protože na GDC a akci State of Unreal se prezentovalo taky Open World MMO RPG Chrono Odyssey, který pohání Unreal Engine 5. No a ve stejnou dobu, to nebylo ani na té akci, ale schodu okolností ve stejnou dobu, kdy tahle akce probíhala, tak se objevila na internetu neoficiální zpráva, že tu stejnou technologii, tedy Unreal Engine 5, by měli využívat taky nový inkarnace klasik Jet Set Radio a Crazy Taxi od Segi. Tato zpráva zatím nebyla oficiálně potvrzená. Další zpráva se bude týkat studia Larian, ale taky hry Baldur's Gate 3, respektive možná i značky Baldur's Gate, protože na GDC, který tady rozebíráme, tak získal Baldur's Gate 3 ocenění Choice Awards a poté, když Sven Winke odešel z pódia a poděkoval za tu, za tu svoji cenu, nebo za to, za to ocenění pro Baldur's Gate 3, tak se odchytili re redaktoři IGN a uh, udělali s ním rozhovor, a ten rozhovor byl docela otevřený, protože Sven Vinke, co by CEO nebo ředitel uh, Larianu, tak vlastně promluvil o té budoucnosti docela otevřeně a docela kategoricky v mnoha ohledech. Uh, samozřejmě ty dotazy se nejdřív vlastně týkaly toho, jestli se Baldur's Gate 3, uh, samozřejmě i pod vlivem tý, toho obrovského úspěchu, dočká nějaký expanze, nějakých DLCček, uh, nebo případně zda by měl Larian zájem pracovat na čtvrtém dílu té uh, hry. A tyhle všechny věci vlastně Sven Vinke, jsme uh, Stolu. Řekl, že nikoliv. Uh, on tedy nejdřív připustil, že vzhledem právě k tomu úspěchu bylo na místě očekávat, že se to studio do DLCček pustí nějakých větších expanzí a že tak skutečně učinili. A ještě před koncem vývoje Baldur's Gate 3, ještě před vydáním té hry, tak už začali pracovat prostě na nějakých DLCčkách a taky připustil, že se vkrádaly myšlenky na to, že vlastně hned navážou čtvrtým dílem, že to prostě mm. jako vezmou a že, a že budou pokračovat. Nakonec se ale rozhodli jenom zakomponovat některé připravené věci z těch DLCček ještě do té plné hry, mm. třeba i pak ve formě těch updateů, které přicházely, ale uh, řekli si, že prostě dál to rozšiřovat nebudou. Ty důvody padly už dřív, Sveninke zmiňoval právě s odkazem na pravidla DD, Edice, že to je dost složitý, na to naroubovat videohru, nebo spíš dostat to do nějaký videohry. A on zmiňoval například dřív ty levely, úrovně hráčů, že když se dostanou na 12 vejš, takže už mají takové jako božské schopnosti a že už jako nenajdeš nepřátele, který by se ti mohli postavit nějak jako na a aby to bylo zábavné. Takže zejména kvůli tomu souboji a i kvůli nějakým dalším věcem se prostě rozhodli, že žádný DLCčka nebudou a že teda nebudou dělat ani, ani ten další uh, další díl. Uh, proč se rozhodli, jako proč nějaký další důvod, když ho hledali, tak proč ho našli, tak to pro nebylo jako vůbec těžký. Prostě Sven Venke říká, že je strašně důležitý sledovat ty jednotlivý zaměstnance a vývojáře, aby prostě byli jako šťastní a aby pracovali srdcem. Takhle to doslova on říká, že Larian je prostě studio, kde se pracuje srdcem. A on neviděl na těch lidech a možná ani na sobě, že by chtěli to rozšíření případně na čtvrtý díl dělat jako od srdce. A dali jsme si dovolenou přes Vánoce a nový rok, pak jsme se vrátili zpátky a všem bylo jako jasný, že se vrací do nějakého prostředí, ve kterém jako nechtějí moc být. A proto se prostě Sven Vinke společně s nimi po nějaké diskuzi uh, dohodl, že teda čtyřku dělat nebudou a že se vrátí k nápadům, který měli předtím, než se vůbec dostali ke trojce mm -hmm. a všichni proj byli nadšení, že jako opravdu mm -hmm. byli rádi. Sven Vinke z druhé strany říká, že to není, jako že by poslali někam prostě do záchodu uh, značku Baldur's Gate nebo že by na ní chtěli jako, cokoliv kritizovat nebo na ní plivat. On prostě jim řekl, že jako to pro ně bylo spoustu let a že nechtěli sklouznout do nějaké rutiny, kterou by třeba příprava dalšího dílu byla a že prostě hledají nějaké jako jiné výzvy a jiné věci, které chtějí dělat a proto vlastně říká, já budu jako nejšťastnější, když se objeví nějaký studio, který převezme to pochodeň a ponese prostě tohle to skvělé dědictví téhle té značky a vytvoří nějakou další hru. Je prostě vidět, že opravdu jako skončili s Baldur's Gate. A co je zajímavé, tak Sven Winke vyvrátil, že by tou další hrou, na který pracují, měl být třetí díl Divinity. To taky hmm. nebude. Má to být pro něco úplně jiného, ale neřekl logicky co, protože to možná ani ty výváři ještě úplně neví. On říká, že pracuje tak, že přijde s nějakým nápadem, ten nápad prostě ze své kanceláře donese před ty jednotlivý výváře, těm to řekne, oni s tím začnou chvilku pracovat, vymýšlet, co by s tím mohli udělat dál, kam by to mohli posunout a když se jim to líbí, tak to začnou dělat. Když jim to nelíbí, tak se Svenvinke vrátí do kanceláře, hmm. ta to celý předělá, pak jim to ukáže a celý kolečko jede na novo. Takže v tomto ohledu prostě oni ještě pořádně neví, ale pracují údajně teda s těma nápadama a s tím mají dvě uh, nějaký konkrétnější uh, obrysy, nebo dva konkrétnější obrysy nějakých her a pak mají spoustu konceptů. Takže uh, uvidíme, co z toho bude. No a pak ještě takový dva malé dovědky. Když Sven Winke přebíral tu cenu, tak si neodpustil takový docela jako kritický komentář nasměrovaný do herního odvětví do svých vlastně dalo by se říct skoro vlastních řad, i když on teda promlouval ke korporátům a samozřejmě zmiňoval tu neblahou situaci kolem propouštění ze všech možných stran a vlastně nabádal korporace velké společnosti aby přestali být tak chamtiví, doslova. To jsou jeho slova. Říkám prostě, soustředte se na vlastní zaměstnance, více podpořte, dejte jim najevo, že jako si jich vážíte, prostě finanční rezervy máte, umíte s nima pracovat, soustředte se na méně projektu najednou jo, a dělejte prostě věci jako správně, že ho ten přístup, takový ten jako vzletnej, že děláme všechno najednou a pak po nás potopá, že ho to doslova sere, říkal. Hmm. Jo, tak to byla taková kritika. Tam padlo toho víc, samozřejmě záznam na internetu se dá najít, ale tohle bych, je, to řekl taky jako gro. No a úplně poslední věc, Klarianu, ale vlastně k Baldur's Gate 3, tím se takhle hezky jako kolo uzavře, tak to je informace o fyzických kopiích, protože Baldur's Gate 3 vyšel pouze digitálně a pak se čekalo na ty, na ty fyzické kopie. Ty byly slíbeny už loni a teď v tuhle chvíli předobjednaný deluxe edice PC verze by už měly uh, na, být na cestě k jednotlivým uh, hráčům. Nicméně uh, konzolové verze v té deluxe edici, v té fyzické, tak ty nedorazí dřív než někdy mezi dubnem a květnem. Bylo to trochu posunutý, mají malinko problém s jako výrobou a pak doručením, ale že je to něco, co jako, pokud hráči ještě chvilku vydrží, tak nepochybně dostanou. Čínský mobilní Assassin's Creed s podtitulem Jade by mohl být odložený až na rok 2025. S touhle informací přišla respektovaná důvěryhodná agentura Reuters na základě informací od tří neznávislých zdrojů tvrdí, že letos hra nevyjde. Ve vývoji je přitom tenhle titul minimálně čtyři roky. Tencent, který na projektu pracuje, ty spekulace odmítl v tuhle chvíli jakkoliv komentovat. Důvodem toho odkladu podle agentury Reuters má být skutečnost, že Tencent trošku mění svoji strategii na tomhle poli a konkrétně se rozhodl věnovat větší pozornost svý vlastní značce, mobilní party hře, která se jmenuje Dreamstar, která v tuhle chvíli se v Číně má těšit obrovský popularitě a proto společnost Tencent měla stovky svých vývojářů přesměrovat Právě k tomuto tomu projektu, ale na úkor Čínského Asasína, kde schází. Ačkoliv ten cent tradičně využívá licencované, často západní značky, ale třeba i ty japonský, tak mělo snad podle agentury Reuters dojít k nějakým změnám uvnitř tencentu nebo minimálně úvahám, že by do budoucna ten centra raději upřednostňoval svoje vlastní značky a tohle může být určitá předzvěst toho. To samozřejmě vůbec jako nemá implikovat, že by snad ten Asasin Jade nevyšel vůbec nic takového. Ta hra nepochybně dokonce bude, nebo já si to jako myslím, jako nemůžu samozřejmě vidět do toho zákulisí, ale že v budoucnu by se třeba ten cent mohl chovat jinak, pokud jde o licencování a vývoj svých vlastních značek. Ani Ubisoft na zprávu Reuters zatím nereagoval, Assassin's Creed Jade se nám už poměrně důkladně představil prostřednictvím oficiálních materiálů jednak, ale taky nejrůznějších úniků. Dočkali jsme se několika gameplay videí z prvních testů, ty videa pochopila od nejrůznějších hráčů. Podrobně si tenhle ten titul můžete pro připomenout díky článkům v našem archivu na webu, ale všeobecně se o téhle hře mluví jako o prvním opravdu velký mobilním dílu, který má nabídnout stejný zážitek jako na velkých herních platformách a specifický bude kromě jiného taky tím, že si v něm vytvoříme a budeme moci důkladně upravovat svůj vlastní postavu. Tak, teďka už pojďme na tu Future Games Show, zmiňovanou v úvodu, je to takový malý souhrn v souhrnu. Tak se proběhla včera večer, Future Games Show Spring Showcase. Objevilo se tam opravdu mnoho, mnoho, hmm. mnoho, mnoho, mnoho her. Většinu, řekl bych, drtivou většinu, možná všechny trailery najdete u nás v tom souhrném článku. Jasně. Pár samozřejmě titulů Kristýna i rozepsala ve smyslu těch zajímavých informací, zbytek je tam tedy videem. A my jsme vybrali tady společně s Jirkou hrstku, doslova hrstku v porovnání s tím jako zbytkem. Nicméně titulů, který nás zaujali nebo nám přijdou zajímavý. Takže já začnu hrou Foundation Galactic Frontier. Pokud se pohybujete ve světě sci-fi děl, tak Foundation už vás musí aktivovat vzpomínku na Izáka Asimova a jeho dílo na Dace, tak jak je u nás překládaný. No a Foundation Galactic Frontier je nová hra pro mobily a PC. Je to sci-fi RPG od studia Fun Plus. Studio Fun Plus možná neznáme, ale pracují v něm jednotlivci, kteří dělali na hrách jako Star Wars Jedi, Fallout nebo Homeworld, takže ten základ tam určitě jako je pro nějakou takovou hru. Foundation Galactic Frontier nebude kopírovat její knihy. Ani třeba uh, tu verzi uh, seriálovou, uh -huh. která mimochodem někde v některých novinkách je zmiňovaná jako, jako, jako ta předloha. To je jako yes. strašně zvláštní posun, ale OK, beru to, uh, nechám vám to být. Uh, každopádně, Foundation Galactic Frontier bude vyprávět vlastní příběh, zasazený v tom světě té nadace, a samozřejmě jako ovlivněný prostě tím, jak ten svět uh, byl uh, asimovem vytvořen. Uh, my budeme uh, takovým jako obchodníkem, který se bude pohybovat napříč tímhle s tím složitým vesmírem nadace, řešit ty politické věci, obchodní věci. Uh, zároveň ale taky budeme kapitánem lodi, logicky, budeme ji zpravovat, budeme najmat posádku, vypravovat ji na cesty na příštou galaxii s tou, s tou, naší lodí, budeme řešit výzkum, budeme s těma postavám mluvit, proskoumat galaxii, hledat zdroje a taky bojovat, samozřejmě i ve vesmíru, což, přijde, což mi přijde docela fajn. To video, který k tomu je k dispozici, tak ukazuje některý z těchto těch mechanismů, z těch částí, navozuje jako docela pěknou atmosféru, uvidíme, jak to nakonec bude komplexní. Nechci jako říkat, že mobilní hra by nemohla být tak komplexní jako nějaká hra pro PC a konzole, ale asi to tím bude nějakým způsobem ovlivněný, takže necháme se překvapit, ta hra zatím nemá datum, nicméně už v průběhu letošního roku by se měla začít testovat na mobilech mm -hmm. v nějaký betě. Tak až se to přiblíží, nepochybně se o tom povíme víc. Další hra, která se objevila na Future Games Show a podle nás stojí za pozornost, je Adventura Simon the Sorcerer Origins. Jedná se o prequel této populární adventurní série, která byla na vrcholu, si myslím, někdy v 90. letech. A teďka po docela dlouhý době světla fanouškům naděje, že se dočkáme důstojného pokračování. Ta hra není úplně nová, nebo v tom ohledu, že by byla tady představená, oznámená byla už v roce 2022, tehdy jsme byli taky příjemně překvapeni tímto objevem. Měla původně už dávno vít, ty první informace mluvily o tom, že na trh dorazí mnohem dřív. Nakonec ani v tuhle chvíli nemáme přesný datum vydání, víme jenom, že by měla snad vít, tedy někdy koncem tohoto roku. Dočkali jsme se nového videa, který samozřejmě hru představuje, nějaký další scény, záběry, ale taky informace, že do role titulního Simona se vrátí herec Chris Berry, který můžete znát kromě jiného jako červený to Další hra, kterou jsme vybrali, je hra, kterou už taky znáte, pokud sledujete třeba naše zpravodajství. Je to hra Still Wakes the Deep od studia The Chinese Room. Je to hororovka, která už byla představená před nějakou dobou. Dokonce už z ní jsou venku nějaký krátký videa, pár obrázků. Je to hororovka zasazená do 70. let na ropnou plošinu, což je celkem zajímavý zasazení a vlastně i ta doba. V této té hře byste neměli bojovat, měli byste utíkat před tím zlem, který se tam jako valí těma koridorama této ropné plošiny. Celkově má to moc hezkou grafiku, atmosféru, prostě Těšíme se na to. Myslím, že mluvím za Jirku, ale, nebo že i když mluvím za Jirku, že mluvím pravdu. Každopádně ten důvod, proč si o tom povídáme tady, je nový video, už ho určitě sledujete a v tom videu je zveřejněný datum vydání. Čekali jsme na to. Hra vyjde 18. června, není to ještě teda úplně jako na dosah, ale už je to přece jenom kousíček. Takže 18. června míří na PC, tam bude na Steamu a na Epic Game Store, na Xbox Series a tam bude dispozici v Game Passu, což ale myslím je informace, kterou jsme, myslím, věděli a nejsem s tím úplně jistý, ale ta hra vyjde i na PS5. Takže, mm -hmm si budete moci skutečně vybrat a těšit se na tuto neotřelou záležitost. Další titul na řadě se jmenuje Worshippers of the Cthulhu. Jedná se o úplně novou hru, čerství oznámení. Už ten podtitul by vám měl napovědět. Ano, máme tady další k Cthulhu se opět vrací. To jsem dlouho to, ale v podání Lovkraftovského City Buildru. Je to budovatelská strategie. Musím říct, že vypadá docela pěkně a co mě na ní zaujalo, zdá se, že autoři opravdu o tom konceptu přemýšlí a že to není jenom věc estetiky, že by ta hra byla stylizovaná do nějakého Lovecraftovského světa, ale že to téma, ty principy nebo některé. Věci, který věci, které si z Toolu spojujeme, proniknou i do samotné hratelnosti. Tento titul by měl dorazit na PC dokonce ještě letos, ale nejdřív bude k dispozici v rámci Early Accessu. Poté v plné verzi, už až bude hra dokončená, dorazí i na konzole, konkrétně na PlayStation 5 a Xbox Series. Pokud máte rádi adventury, animované adventury, adventury s pěknou grafikou, tak si myslím, že už přibližně takových jako deset let se těšíte na Herald Halibat. 3D adventuru od studia Slow Bros, která je skutečně ve vývoji skoro deset let. Titul, který se tu a tam vždycky někde objeví, skrz velice pěkný obrázky, případně i nějaký videa. Titul, který vsadil na vlastně animovanou stop motion animaci, ale takovou jemnou stop motion animaci, ne jako v Legu třeba, ale takovou jako s víc, víc okýnkama, takovou jako plynulejší. Nicméně prostě titul, který krásně vypadá, vzniká dlouho a věřte nevěřte, na uh, Summer Game Festu, ne Summer Game Festu, v, uh, future, game future, game, future Game Show, děkuju, uh, bylo odhaleno datum vydání, který teda je vlastně mnohem blíž, než uh, vydání tady, uh, tady Steelworks The Deep, protože téhle hry se dočkáme po těch strašně dlouhých letech 16. dubna. 16. dubna na PC, PS5 Xboxu Series. Mrkněte se na videa, podívejte se na to. Myslím, že u nás na webu jsme to vždycky zmiňovali právě v nějakých takový uh, takových leh show, mm -hmm. ale říkám, ty záznamy o té hře jsou, jsou už hodně letitý. Dá se zjistit spoustu. Já se na to docela těším. Taky jsem na to moc zvědavý a věřím, že nejsme jediní, že určitě i Honza Modrák no, si na to brousí zuby. Tak poslední titul, který jsme vybrali Future Game Show, ale z té opravdu velký záplavy, jak říkal, Zdeněk, proskoumí, klidně ten souhrn třeba tam najdete na dalšího favorita. Tak ta poslední hra, my jsme ale vybrali do novinkového souhrnu, se jmenuje Spine. Nešlo o čerstvé oznámení, ta hra byla představená už v minulosti, ale tentokrát ten trailer zaujalo, hodně resonoval na internetu, tak si myslím, že to je jedna z věcí, o kterých byste měli vědět. Je to hra, která míří na PC, PlayStation 5 a Xbox Series a tentokrát jsme se dočkali gameplay traileru. A pokud tu hru sledujete, tak by vám ta informace mohla být povědomá, dokonce byste si mohli říkat, pokud ji opravdu důkladně sledujete. Aha, takže druhý gameplay trailer, protože jednou už vývojáři této no, hry vydali gameplay trailer, ale poslední museli upřesnit, že ten gameplay trial je sice in-game, je to in-engine věc, ale je to vlastně není, nebyl to gameplay. Jo? Já tady nechci teď no, zabřenout ty kritiky, ale opravdu vývojáři nejen ti to poslední dobou velice volně pracují s tím termínem gameplay, ale co se už za ní schovává, tak teďka skutečný gameplay, myslím, že to sami brali jako určitý vykoupení, nebo jako že mluvu nutnost, možná, prostě, no, jasný, no. Je to možná i trochu omluvu. Je to hra, která může na pohled svým tématem, svojí akcí, připomenou filmovou sérii John Wick, trošku Matrix a možná taky trošičku Equilibrium, pokud bych měl zalovit v něčem, co i tady nám se Zdeňkem je blízký. Je to single playerovka, akční, ovládáte hlavní hrdinku, díky který si máte připadat jako hvězda akčního filmu. A autoři sledují inovativní kombat, inovativní soubojový systém, mám mluvit trochu hezky česky, který je založený <laughs> je na kombinaci, pro... ano, přesně je tak, fakt, který je založený na kombinaci tedy používání střelných zbraní a uh, s uměním, boj zblízka, prostě někdo tomu říká ganfu, jako třeba v tomhle případě, v Equilibriu to myslím říkali gankata. Gankata, myslím, že no, no. Tak, Ale asi víte, co Agenti si po tím a hlavně tomu. jste to viděli ve videu. Ano, přesně tak. Tak pojďme dál, k další novince, ta už se teda nepojí s tou fiu Future Games Show. Ano, ano je to novinka o tenisové hře. Top Spin 2K25 od české pobočky Hangar 13. Už před dvěma týdny bylo oznámeno uh, oficiálně, že tedy nový top spin po těch dlouhých letech tady u nás vzniká. známe datum vydání 26. dubna, taky není nová informace. Dozvěděli jsme se do posud pár men, tenistů a tenistek, kteří tam budou zastoupený, turnaje, na který se podíváme. A teďka výváři postupně na sociálních sítích vždycky odhalují uh, různé zajímavé věci, takže teďka dali dohromady uh, kompletní seznam všech tenistů, tenistek, který se ve hře objeví a přidali i vlastně seznam zastoupených uh, sportovních značek, který budete, nebo jejich prostě nějaký artikly budete moci v té hře uh, použít. Uh, já už takhle dopředu můžu prozradit, pojďme na ty, na ty, tenistky, že jedinou českou zástupkyní vlastně napříč, nebo českým zástupcem, ale tím tam samozřejmě myslím tady jednu jedinou tenistku, tak uh, napříč celou tou hrou je Karolina Plíšková, momentálně 46. hráčka žebříčku WTA. No, společně s ní v tom seznamu uh, tenistek bude uh, Belinda Benčičová, Karolina Vozňacká, Koko Gaufová, Emma uh, Radukanová, uh, Iga Sviat, uh, já už Můžu mluvit? Leila Fernandezová, Madison Kisová, Naomi Osakaová, Paula Badosová a Sloane Stevensová. Takže to je ten seznam těch tenistek. Mezi muži bude Andy Murray, Ben Shelton, Carlos Alcarez, Daniel Medvedev, Frances Tiafoe, Matteo Benettini a Taylor Fritz. No a bude tam ještě taková sekce veteránů, to víme, protože uh -huh. minimálně McEnroe vás tam bude v té akademii přesně pérovat a podobně. E, bo, it, byla přesně tak, bude to André Egesi, John McEnroe, Maria Šarapová, Pete Sempres, Rogers, Fed uh, Rogers. Roger Federer, Sirina Williamsová a Štefy Grafová. No a co jsou ty značky? mi tam Monika Selešová. No hele, jako mi tam chybí prostě, já nevím, já bych tam... Ne, to, to asi ani možná není nic dobrý, v pohodě. Dobrý. Ně něco ne s nějakýma věrama? Ne, ne, to ne. ne, já bych prostě. Nic, no tak to. Je, jako, to, je, to já bych já chtěl chcem, jako, chceme ano, tam Ano, já bych, Janu vodnou, a ano, prostě, Janu bych tam chtěl a Martinu navrátilo, Samozřejmě, a prostě. a prostě takových hezkých tenistek. Petra Kordu. Teda, uh, dobrých tenistek. Uh, Petra Kordu, třeba, přesně. Uh, dobrý. Uh, Každopádně ty značky, ať to ukončím. Man tak. Uh, no, to taky vlastně. To, no, to, to bych chtělo, No. Her, a samozřejmě to. Kodeše. Ty to by bylo taky. dobrý. To by bylo. No, dobrý, nechme si, nechme si zdát. Ono teda nutno říct, že třeba jako ta grafika, jako, nebo ta podoba, no, jako není to úplně, jako, jako nechci, ještě to neznám, nebo neviděl jsem to, ale prostě nepřišlo mi to vlastně nějaký, jako mega good. Uh, každopádně ty značky, uh, ty sportovní značky, jenom vybírám, protože jich je jako fakt dlouhý seznám. Adidas, Essex, Babolat, Fila, Head, Hugo Boss, Lacoste, uh, Nike, uh, Prince, Wilson, Yonex a další. Můžeš Bigas, nic. <laughs> Bigas tam není. No Dobrá, pojďme na další novinku a v ní se podíváme na Lollipop Chainsaw. To je titul, o kterém informujeme docela často, protože mám jednoduše v ten originál v oblibě a, a prostě mým. tak to je. Máme Vortex, jsme si ho založili, jak můžeme mluvit. Ty o já o motorových pilá. prostě, který, který, se nám prostě líbí. Průběžně sledujeme, co je novýho stran toho remástru s podtitulem Repop, který by měl být letos. No a výváři z Dragami Games nás naštěstí nechávají poměrně pravidelně postupně nahlídnout pod pokličku. A teďka jsme se dočkali zase něčeho nového. V první řadě bylo potvrzeno, že hra k velký radosti fanoušků nabídne původní anglický dubbing, který až dosud nebyl úplně samozřejmostí. Tady v hlavní roli zazářila americká herečka Tara Strong, že se ten dubbing vrátí, prozradil na Twitteru Yoshimi Yasuda, který vede vývoj té vylepšené verze. Na tom tehdyším dubbingu, který se tedy vrátí, se podílel třeba i Michael Rooker, pokud je o nějaký známý jména. Navíc bude k dispozici po celém světě nově taky japonský dubbing, který původně nebyl byl přítomný ve všech verzích, které byly po světě mimo Japonsko k dispozici. Yoshimi mi ale ukázal v posledních pár dnech taky několik nových screenshotů. Ty už začaly samozřejmě fanoušci porovnávat s tou původní verzí. Juliet má podle Jasudy nový textury, ale stejný model. Model byl zachovaný, ale textury výrazně vylepšený. No tady se řeší každé, každá pořádku, drobnost. Pořádku. I ten model jako já byl vím, předmětem já vím. nejrůznějších spekulací. A Yasuda taky prozradil že vedle původního klasického režimu nabídne ta novinka i takzvaný re-pop režim, což má být vlastní výtvarný styl s nejrůznějšíma pop artovými efektama, který budou vidět během toho boje. Samozřejmostí u vylepšené verze pak mají být rychlejší nahrávací časy, lepší ovládání, vyšší rozlišení, lepší frame rate. Podobné obavy jako stran toho dabingu panovaly taky umožnění cenzury a soundtracku. Autoři později vyloučili, že by nějak upravovali hru ve smyslu těch pikantních situací, do ní se opravdu pro nemá zasahovat uvidíme, ale jak to bude ještě při certifikaci, zda, protože do toho můžou mluvit, vlastně. že jo, prostě ti, kdo vlastní ty jednotlivé platformy, ale bylo bohužel na druhé straně potvrzeno, že soundtrack u remástru nebude kompletní hmm. ve srovnání s tím originálem, ale zatím nevíme, do jaký míry se v něm bude škrtat, nebo co tam naopak třeba přibude, to nebylo upřesněný. Hra by jinak měla být letos v létě, přesný datum neznáme, čekáme taky pořád na nějaký jako slušný trailer, no a víc podrobností o hře v našem archivu, které je jako výživný. Pojďme dál, pojďme k další novince, ta se točí kolem japonského designéra, herního vývojáře Shinjiho Mikamiho. Ten loni v únoru opustil svoje vlastní studio Tango Gameworks, který založil, následně ho získala Bethesda. Každopádně to bylo trochu překvapivý, ten odchod. Nenutně nečekaný, protože sám Shinji Mikami už nějakou dobu mluvil o tom, že by chtěl asi udělat jako ještě jednu hru a pak už teda asi možná ten důchod, i když on říkal, že i to vytvoření té hry by trvalo nějakou dobu, takže na ten důchod úplně nemyslel. A ten odchod z Tango Gameworks se ale zdál ale jakože možná už ten důchod přeznamenává. Nicméně uh, rok běžel, ten rok od toho loňského odchodu v únoru 2023. Uh, Shinji Mikami se v průběhu toho roku připojil k vývoji remasteru Shadows of the Damned uh, společně s Gojčím Sudou. Uh, něco, co jsme tady i nedávno jako řešili do nějaký míry, ve smyslu toho, že ten, uh, že to demo že se chystá na Pax. Přesně tak, je? ale ono teda není úplně jistý, nakolik a zda vůbec ten Mikami sám je do toho zapojený. To on je spoluautorem té původní hry samozřejmě, ale tady se spíš mělo za to, že to vzniká opravdu v Grasshopperu a že to dělá Suda ale že... Tak minimálně ten web ho tam přiznává jako někoho, kdo jako je pod tím podepsanej. Minimálně tak si možná hrou, třeba jako zavolali nebo něco takového. Každopádně právě uh, to centrum informací o remástru Shadows of the Damned uh -huh. je vlastně zdrojem té zásadní informace, která teď jako přichází a v tom uh, bio, který tam uh, sám Shinji Mikami na oficiálních stránkách Shadows of the Damned má a kde je tedy popsáno nějak v zkratce jako jeho historie, tak uh, je na konci uvedeno, že po svém odchodu z Tango Gameworks založil Kamuj. Kamuj, nový studio. Zatím prostě nevíme, jak je to velký studio, jaký má ambice, hmm. jestli tam bude opravdu vznikat nějaká hra nebo ne. Pak ještě magazín Gematsu později zjistil podle databáze, podle databáze SalesNow, že to studio mělo být založený už v loni, v srpnu. Hmm. loňským roku srpnu. A on se k tomu zatím nehlásí, sám Shinji Mikami. Hmm. Nikde žádné oficiální prohlášení nepřinesl, uh, ani to studio Kamui se nikde jako neozvalo na tohleto konto, hmm. ale už se jako živě spekuluje o tom, že by to mohlo být to místo, kde třeba potenciálně teda vznikne nějaká ta poslední hra uh, Shinjiho Mikamiho, tak jak o ní mluvil před asi třemi lety uh, v jednom z rozhovorů, kdy vlastně mluvil o tom, že je plný nápadů, že rozhodně ani v tom svým uh, věku, uh, už prostě k 60 letům, že jako jednoduše to v něm neskončilo. A a že navíc ty nápady, které mu do hlavy přichází, tak nejsou nutně spojovaný jenom s žánrem hororu nebo yes s hrama. A já vlastně nevím, jestli je jako nutný vůbec jako připomínat, že Shinji Mikami je prostě autorem Resident Evilu, samozřejmě ty jako novější, novodobější éře, prostě se proslavil skrz Evil Within, ale Dino Crisis je taky jako z velké části samozřejmě jeho záležitost, nebo na úplném konci uh, Tango Gameworks, Works, uh, tak se jako mentor, ne jako vývojář, ale mentor podílel i třeba na hefiraš tak trošku, ale předtím Ghostwire Tokyo, jako, mm -hmm. jako jako Velký titul, takže on je jako velmi aktivní napříč prostě dekádama. A minimálně teda jako tu jednu hru by ještě jako mohl jako zvládnout. Měl, já bych mu to jako moc přál. Tak tak uvidíme, jak to teda dopadne. Snad se ozve. On je takový docela aktivní na sociálních sítích a jestli teda z toho něco bude. Hmm. Já si totiž myslím, že ono i kdyby pomýšlel na to, že nějaký studio založí, nebo dokonce odcházel s tango už s tou myšlenkou, já chci založit a nechci tady z nějakého důvodu se trvat, Možná, až ty důvody jako byly vlastně. jakýkoliv že mu konkurenční doložka bránila minimálně Pro, o tom mluvit. Jo. A to je právě u spousty jiných japonských divářů v posledních letech, kteří odcházeli od někud, to bylo podobný, Takže bych si dokázal představit, že se za čas jako dočkáme toho formálního představení a tady ta informace pravděpodobně se dostala ven prostě touhle cestou dřív možná než měla. Jdeme na ARK, nebudeme si ale povídat o hře, ale o animovaném seriálu, protože ARK The Animated Series se dočkal nečekaný premiéry. Je to animovaný seriál, který už můžou sledovat diváci ve Spojených státech a v Kanadě. první šest epizod je k dispozici ve streamovací službě Paramount. Plus, podle magazínu Deadline se pak v dalších regionech tenhle seriál objeví 19. dubna. No a následně někdy dorazí druhá várka, která by měla mít sedm epizod a dohromady by tenhle obsah měl uzavřít první sezónu. Možná ale zajímavější než synopse té novinky, která ovšem byla už v minulosti oficiálně avizovaná, její obsazení, protože na tom dubbingu se podílí celá řada opravdu slavných herců. A to musím říct, mě zaujalo, přestože ty jména už jsme v minulosti některý slyšeli a některý byli doplněný, tak když to člověk teďka vidí tak pokupě při té premiéře, byť to teda u nás zatím k dispozici není, tak kdo, kdo tam zazní, který hlasy? Russell Crowe, Michelle Yeoh, Vin Diesel, Gerard Butler, Malcolm McDowell, Alan Tudy, Karl Urban, Monika Bellucci, Jeffrey Wright, David Tennant nebo třeba Elliot Page. Dohromady jsou to držitelé mnoha nejrůznějších ocenění. Hlavní hrdinkou je pak paleontoložka Helena Walker z 21. století, která se objeví v tomto světě. Tu dabuje Medlin Madden. Seriál původně byl oznámený už v roce 2020 během Game Awards. Tehdy autoři plánovali, že by měl mít premiéru už v roce 2022. Na to nedošlo, jak jste pochopili. A nakonec se samozřejmě teda čekalo DLE, ale to by nemělo hráče rozházat, protože ty jsou zvyklí na čekání na odklady. U nás by se teoreticky tenhle seriál mohl objevit ve službě Sky Showtime, která má v nabídce některé pořady, z Paramount+, Plus, protože Paramount+, Plus u nás mm -hmm. nefunguje, ale není to tak vždycky. Mám pocit, že něco z Paramount+, Plus se zase objevilo v nabídce HBO, takže uvidíme kde se to nakonec objeví a zda se to vůbec objeví. Dobře, tak pojďme dál. Já vlastně zůstanu trošku na této vlně nějakých adaptací filmů, seriálů, v tomhle případě teda filmu. Hollywood Reporter přinesl informaci o tom, že vznikne filmová adaptace The Sims správně hry The Sims, ale když může vznikat adaptace Minecraftu, tak proč ne třeba The Sims. Co je ale takový ještě jako zajímavější, že na tom pracují autoři Barbie, toho filmu Barbie. A to je vlastně jako podobný, protože ani Barbie nemá žádný jako ucelený jeden příběh, který by šlo vyprávět, musí si něco vymyslet, tak u těch Sims to bude podobný. Konkrétně teda samozřejmě jedná o společnost Lucky Champ, to je společnost, která patří Margot Robbie, která mm. mimo jiné hrála teda Barbie hlavní roli. A jinak ale za Lucky Champ, ona sice je tedy majitelkou, ale uh, jako těma výkonnýma lidma, kteří jako dělají ty věci, jsou Tom Eckerly, Josie McNamara a Sofia Kerr. Už známe taky jméno režisérky, to bude Kate Heron, uh, to je režisérka, která se podepsala pod seriály uh, Loki nebo sexuální výchova, v případě Loki trochu víc než u té sexuální výchovy, tam režírovala jenom několik dílů. Uh, společně s Briony Redman se bude Kate Heron podílet taky na scénáři, ale to je tak jako všechno, co v tuhle chvíli víme. Neznáme datum premiéry, nevíme, kdy se začne natáčet, kdo tam bude hrát. Vlastně myslím, že není ani rozlouzknuto, jestli to je animák nebo hraný film. To vlastně nevím, to, to jako není uvedený. Takže uh, uvidíme, co z toho jako bude, ale asi nějaká adaptace si vznikne. Další novince se podíváme na finský studio Remedy, to teďka chystá spoustu věcí, poslední roky jsou velice úspěšní, prezentovali Remedy svoje finanční výsledky, no a součástí těch finančních výsledků a jejich prezentace obvykle je i nějaký náhled do budoucnosti. Dověděli jsme se tak například, že vývoj remakeu Maxe na prvního a druhého dílu by letos měl vstoupit do plné produkce, do plné produkční fáze. Rozpočet remakeu se přitom má pohybovat v podobných číslech, jako tomu bylo v případě Elena Vejka dvojky. Tady ten rozpočet činil 70 milionů eur, přičemž 50 milionů stál samotný vývoj a dalších 20 milionů pak padlo na marketing hry. Max Payne je ale, na rozdíl od jiných projektů Remedy, financovaný společností Rockstar Games, která vlastní tuto značku a je taky vydavatelem těch remakeů. U kooperativního projektu Condor výváři pracovali především na boji a herních mechanismech, prozradili v rámci prezentace těch finančních výsledků. U Control 2 se pak měl tým věnovat budování světa, obě hry během ověřování toho konceptu, a o tom se v minulosti mluvilo, takhle to Remedy přesně nazývali, že ověřují ten koncept, tak se měly ukázat být zábavný, poutavý, proto ten jejich vývoj pokračuje. Poslední čtvrtletí, ale navzdory úspěchu Alana Vejka dvojky pro Remedy znamenalo určitý pokles tržeb a ziskovosti, nicméně z těch prezentovaných výsledků je zcela zřejmý, že to bylo dané na druhé straně velkýma investicemi. Mluvím tady o několika projektech, hmm. na kterých pracují, to jsou samozřejmě investice, ale do těch investic je nutný počítat přepočítat i zisk nebo nákup značky Control, kterou Remedy získali zpět od 505, což se jim samozřejmě v budoucnu vyplatí, protože se o ty zisky z pokračování kontrolu nebo spin a dalších dílů nebudou muset s nikým dělit. Další informace se týká emulátorů Nintendo Switch. Vy si určitě vzpomenete na to, že před několika týdny si Nintendo vyšláplo na společnost Tropic Haze, autory emulátoru Yuzu a vlastně přinutili je, mimo soudně se tak dohodli k tomu, aby tedy přestali Yuzu šířit. Yuzu skončilo. Ale ne úplně všichni s tím byli jako spokojení. Teď byl jsem samozřejmě ze strany nějakých fanoušků či autorů různých takových emulátorů. A vlastně velice rychle se objevilo pár nějakých derivátů, nějakých variací právě na Yuzu nebo emulátorů, který využívají jádro Yuzu a zpracovávají ho trochu jinak. A jedním z těch emulátorů byl emulátor Suju. Byl. No, já ještě můžu říkat furt je emulátor Suju. Ten nepoužíval stejný způsob obcházení těch ochran, i podle jako vyjádření těch autorů. Byl postavený trochu jinak, ale měl být možná potenciálně tou jako další nějakou novou větví toho, kam se vyznavači emulátorů nebo ti, kdo chtějí přes emulátor hrát, tak kam se chtějí obrátit. Ale stalo se to, že Suju byl odstraněn z GitLabu. Neříkám GitHubu, GitLabu. Ta jeho stránka, která tam byla, repozitáře ke stažení a návody a podobně, tak byly staženy a Bližší informace zjistil magazín The Verge, ten získal vyjádření přímo od GitLabu a ti potvrdili magazínu Verge, že obdrželi vlastně jako pokyn skrz Digital Millennium Copyright Act, DMCA, že tedy došlo k porušení nějakých jako patentů, nebo nějakého duševního vlastnictví a právě z toho důvodu oni tedy stáhli uh, kompletně suju uh, ze svých stránek a teď se to teda jako řeší nebo bude řešit. A má to zajímavý twist, protože autoři suju na to zareagovali a oni tvrdí, že podle jejich právníků je to pokus o nějaký trolling anebo že to je fake. Protože oni říkají, že ta žádost, kterou obdrželi mm -hmm. vlastně v kopii jakoby od provozovatele GitLabu, takže má nějaký jako nesrovnalosti právní, nebo mm -hmm. prostě tam jsou jako nějaké chyby, že tam mimo jiné třeba chybí vypsání právě jako konkrétně toho, uh, co Porušují právě uh, uh -huh. tím svým softwarem. To znamená, ty patenty nebo nějaký ochranný známky že tam jako není uvedený a že to jako je špatně a že vlastně jako není uvedeno, kdo to vlastně poslal. Jakože že tam ta společnost mm -hmm. jako neodkazuje na Nintendo. Jo? Mm -hmm. Takže se jako řeší, co to jako má jako znamenat. Uh, pořád to není k dispozici, ale oni to jako na pozadí s svýma právníkama chtějí jako dořešit a věří. Oni říkají, že věří, že neporušují žádný duševní vlastnictví mm -hmm. a že jako se to vrátí a že to bude všechno v pořádku. Takže se nám tady zase rodí taková kauzička, který se asi budeme pár dní no, já tady za chvíli budu mít podobnou zprávu, ale než se k ní dostanu, tak prosvištíme nějaký jiný věci a teďka se podíváme na o další chystanou hru od původního spoluzakladatele studia Arcane, tím je Rafael Colantonio a ten už tak naznačil při příležitosti GDC, že pracuje společně se svými kolegy na first person, nějaký retro sci-fi říznutý RPGčkem. Ten tým, ve kterém se na tomhle dělá, se jmenuje Wolf Eye Studios, ukazují to při příležitosti GDC, snaží se to nabízet vydavatelům, investorům, přičemž nejde samozřejmě o debit od Wolf Eye Studios, protože oni na sebe upozornili už svým prvním titulem Weird West, který byl vydaný v březnu 2020. 2022. Víc o té hře nevíme. Jasně. Další zpráva se týká hry Rise of the Ronin, hra, která dneska s okolností vychází. Recenzi, video recenzi tu máte u nás už naservírovanou. Uh, takže uh, samozřejmě hodnocení nebo nebo nějaké věci k té hře nechám. Ale uh, dvě věci: uh, Vydavatelé téhle hry, Koji Tecmo, na svém webu uh, v reportu o očekávaných úspěších, nadcházejících, uvádí uh, ve smyslu očekávaných počtů prodaných kusů u jejich nové IP. Uh, to je trošku starší report, ale. Uh, je stále aktuální, tak uvádí, že očekávají prodaných 5 milionů kusů hry, tedy nový IP, kterou prostě je Rise of the Ronin z 90%. A to je celkově odvážný takový jako mm -hmm. předpoklad, i vzhledem k tomu, jak zatím hráči na Rise of the Ronin reagují, ale třeba i proto, že prostě ty prodeje jako do úrovně těch 5 milionů jako dosáhnout, to není úplně jako jednoduchý. To je jako velký hry, které třeba nedávno vyšly, a myslím, že je to třeba příklad Final Fantasy 7 Rebirth, tak jako dosáhnout na, na jako čísla není jako fakt snadný a minimálně třeba, jak se mluvilo krátce po vydání Rebirth, že ty prodeje klesly třeba v Japonsku o 91%, tak jako jo, ta trakce mm -hmm. prostě nemusí být tak velká. A u Rise of the Ronin jako u nových značky to prostě může být fakt složitý, čili se o tom mluví jako o nějakém problému. A pak taková druhá věc, to je informace, která přichází od game directora Fumihika Yasudy, tak ten jenom reagoval na to, že někteří recenzenti mluvil o tom, že ta hra není jako, jako velkou výzvou, ale říká, že se na to zaměří, to studio, a že přinesou prostě novou obtížnost, která bude opravdu ještě jako velice těžká a že zapracují na novém obsahu na konec hry, který taky má být jako tou velkou výzvou, aby prostě to hráče bavilo. No, já tady mám to, na co jsem předtím upozorňoval, no. tady taky nějaký jako pokráčko potenciálních sporů, stahání a nějaký věci z provodit z internetu ze světa, tentokrát je to Pokémon DMCA, no, znáte tu písničku. <laughs> pátek prostě. Tak jsou to dva případy, ne jeden, dva v obou figuruje Pokémon Company a zase nevím, jestli jsou to jako autentický, prostě nějaký předžalobní výzvy a podobně. Tady se nemluví o tom, že by se mohlo jednat o nějaký falzifikáty nebo jak si to naznačoval ty, ale jsou to dva konkrétní příklady. V tom jednom Pokémon Company, Budeme to, budeme, zůstaneme při tom, že to je Pokémon Company, zažádala, aby z YouTube bylo odstraněné sedm let starý video z Call of Duty Zombies, ve kterém je ukazaný Pikachu. Prostě je, to, je tam namodovaný Pikachu místo nepřátel. Aha. Co? Ne ten mod, to video, jo? video Aha. ve kterém je natočený kus jako takového prostě jako experimentu, upozornil <laughs> na to youtuber Noah J456, prostě vás, okay. varoval další autory, nebo spíše jako upozornil na tuto možnost. No a další podobný příklad, zase Pokémon Company tentokrát nechala vlastně zrušit nebo znefunkčnit repozitář fanouškovských her věnovaných Pokémonům. Zase přišla ta výzva DMCA, byla to vlastně diskuzní fórum, lomeno web, kde jste našli odkazy na nejrůznější komunitní projekty inspirovaný Pokémonama. Ten web se jmenoval Relic Castle, spuštěný byl už před deseti lety v roce 2014, byl velice populární, v tuhle chvíli nefunguje, byl vypnutý Autor nebo autoři stojící za tímhle projektem o tom informovali své uživatele, své fanoušky s lítostí, pochopitelně, a mimo jiné podotkli, že tu věc dělali bez nároku na jakýkoliv zisk, bez reklam, prostě aniž by se snažili na tom jakkoliv obohatit, ale ani to nepomohlo. Hmm, dobrá. Tak pojďme k PlayStation 5C, protože se zdá, že se blíží nová zajímavá aktualizace firmwareu, zatím oficiálně byla představená, ale YouTuber, který si říká Mystic, už vlastně natočil video, ve kterým ten neoznámený, Update prostě prochází a ukazuje, uh, ukazuje může... nějaké věci. Jak se k tomu dostal nebo nebo proč to může hmm. mít? Uh, on je Američan v Americe v rámci nějakého beta programu. Se prostě vybraní hráči už můžou zabývat tím, jak vypadají nějaké budoucí verze firmwareu A on k tomu prostě přístup má a pravděpodobně mu asi i nějaká jako smlouva se Sony uh, umožňuje tohle natočit, protože to video tam jako pořád je hmm. a, a nikdo po něm nejde. Uh, v tom videu je patrno, že se vlastně ty změny do nějaký míry týkají záložky Explore, která v Evropě není v dispozici, ta je jen v Americe. Takže jako nevím, <laughs> okay. jestli to jako bude mít nějaký dopad sem. Každopádně vlastně má dojít k přepracování domovské obrazovky, má třeba možnost dát si dynamický pozadí nebo nějaký živý tapety, mm -hmm. uh, možná trochu po vzoru P4, P3, tak ty věci na Xboxu si to taky funguje. A na no na Xboxu si to samozřejmě taky Já jsem se vracel do té historie v rámci samozřejmě PlayStationu, ale máš máš pravdu. Ale co je možná ještě zajímavější, tak by snad možná mohl mít dashboard PlayStationu 5, mít možnost uh, zobrazovat nějaké widgety, tak aby si třeba viděl, výdrž baterie svého GamePadu a nemusel to prostě mm -hmm. honit někde, nevím, jo, asi když myslím klikneš jo, na, mm -hmm. na, na, na PS tlačítko, nebo třeba uložiště konzole aby si viděl, kolik máš tu kapacitu, jo. taky celkem jako věc, nebo aktivita nějakých přátel, budeš to moc asi nějakým způsobem tam napozicovat. Těch věcí je víc, otázka je, koho se ten update bude týkat ve smyslu jako regionů nebo hráčů v jakých regionech, ale já doufám, že to prostě bude plošná věc, protože mi to přijde jako zajímavý vylepšení. Dobrá, pojďme na další novinku, v ní se podíváme na studio Velan, bohužel tentokrát pro vás nemám žádný pouzbudňující zprávy, protože autoři Mario Kart Live se připravují na to, že s největší pravděpodobností budou muset propouštět poté, co byl zrušený nějaký velký důležitý projekt, na kterým pracovali, byl zrušený partnerem, nějakým investorem, někým, kdo si Velan Studios najal a v důsledku toho mají prostě teďka zaměstnance, pro který nemají práci a pravděpodobně se obávají, že by neměli ani peníze. To propuštění hrozí 46 ze 121 lidí, který Velan Studios zaměstnává, je to tým sídlící v New Yorku, pravděpodobně si spomněte, jsme o ně v minulosti mluvili, založili ho původní zakladatelé Vicarius Visions a jejich další hru jste určitě taky zaznamenali, to byly Knockout City, titul, kterým měl docela slušně našlápnuto, ale prostě bohužel, bohužel neuspěl. Další krátká zpráva se týká uh, hry League of Legends, respektive spíš uh, League of Legends by námětu pro MMOčko, uh, který v Riot Games vzniká. Riot uh, se tím netají, že MMOčko ze světa League, uh, League of Legends vzniká, ale vlastně o něm nikdy nic extra neřekli, uh, jenom opravdu taky střípky a náznaky. A teď se vlastně stalo to podobný. Spoluzakladatel Riotu Mark Merrill na Twitteru vlastně potvrdil, že už před nějakou dobou došlo ke změně určitého jako směru vývoje tohohle z toho projektu MMOčka, uh, že to údajně ten koncept tak jak vznikl, vznikal pod rukama vývářů, nepůsobil prostě dobře a rozhodli se ho nějakým způsobem přepracovat. Hráči by ale měli být v klidu, protože, uh, protože pořád by to mělo být jako roky daleko, ta hra, a je to spíš taková jako dílčí informace. Mm -hmm. Poprvé Rajo o MMOčku z League of Legends promluvil někdy v roce 2020, ale jak říkám, nic dalšího konkrétního neřekl. Jenom z těch dřívějších zpráv víme, že výkonným producentem tohoto projektu je Fabris Condominas, že předtím dělal Star Wars Squadrons nebo Mass Effect Andromeda a v Riotu je od roku 2021 jako technický technický, já na to mám technický redaktor, ale samozřejmě technický direktor nebo ředitel je Vijay Takar. Víc fakt nevíme a uvidíme, jak to bude vypadat. Další na řadě je Star Wars Outlaws. Tušíte správně, je to takhle zádu, protože to není žádná úplně super přelomová informace. Star Wars Outlaws obdrželo v Jižní Koreji rating 19, to je opravdu vysoký rating a tím důvodem mají být in-game nějaký prvky hazardu. Ve hře údajně by měla být Hazard. nějaká hazardní hra, snad podobná vzdáleně pokru. To nemusí nutně znamenat průnik hazardu nebo, nebo prostě nějakých hazardních prvků a na ně nabalených třeba mikrotransakcí, to může být opravdu vlastní jenom tomu světu v tom titulu na vysvětlenou, hazardní hry a hazard je něco, co se v Jižní Koreji velice přísně reguluje a proto taky ten přísný rating pro hru. Další informace se týká Ubisoftu a zase jeho vystoupení v San Francisku na GDC. Ubisoft tam představil projekt nazvaný Nio NPC a předvádí vlastně herní, má převádět herní postavy k životu pomocí umělé inteligence. Nicméně nutno říct, že ta ukázka, kterou tam Ubisoft demonstroval, tak se jako hráčů úplně extra nezamlouvala a měli k ní nějaký poznámky každopádně. Ubisoft respektive článek, který vyšel na stránkách Ubisoftu se ptá: "Snili jste někdy o tom, že budete vést NPC-čkem ve hře skutečný rozhovor?" Tak právě tahle technologie, tedy Neo NPC, by vám to měla zprostředkovat. Myšlenkou je, aby ta konverzace mezi hráčem a NPC-čkem ve hře byla spontánní, založená na akci a reakci, aby opravdu jako došlo k tomu dialogu. Není to žádný předem připravený strom, který by jenom jako si ty měl trefovat a prostě se nějak jako větvit. To vůbec není špatně. Uh, Ubisoft si o toho hodně slibuje, samozřejmě říká, že to je experimentální funkce, něco, co ještě nemůžou nasadit do her, ale jako plánujou samozřejmě, protože to má zvýšit jako uh, ten pocit toho, že se v nějakém živoucím světě ten PC má reagovat na tebe, na hráče mm -hmm. i na ten svět, mají mít ale schopnosti třeba úkolovat, uh, nebo ti dělat společnost, nebo prostě jenom s tebou mluvit, aby se dokreslala celá ta atmosféra. To všechno v reálném čase, v tom demu je vidět, že opravdu to jako trvá, než to spočítá, protože několik sekund vlastně trvá, než uh, po té, co člověk něco řekne, Ono to převede z hlasu na text, hmm. a než to pochopí to AI a reaguje, tak Jasně. to je fakt nějakých pár sekund, ale v ideálním případě by to mělo být hned, samozřejmě. Uh, ta technologie, jak jsem říkal, ještě není úplně ready. Uh, Ubisoft prostě mluví o nějaké vzdálenější budoucnosti, ale ta kritika přichází na konto toho, že ty odpovědi prostě jako nepůsobili dostatečně hluboce nebo dostatečně mm. přirozeně, postrádali jako, jako vlastně dobrý jazyk, postrádali nějakou hloubku, něco, Jasně. co bys jako mohl považovat za dobrý dialog a vlastně se objevily komentáře, že jako scénáristi, kteří to píšou, tak jsou schopní odvít mnohem lepší práci, než teď ta umělá inteligence. Mm. Předposlední zpráva, v ní se vrátíme na, nebo k Apex Legends a k tomu turnaji. Rozebírali jsme to tady, nebudu to zlouhavě popisovat, je to poměrně komplikovaná věc o tom, jak byl narušený ten turnaj prostřednictvím nějakého heku. Už tehdy se mluvilo, spekulovalo se o tom, že by za to mohl být zodpovědný uživatel s přezdívkou Destroyer 2009. A ten teďka promluvil se redaktory magazínu TechCrunch a uh, zdá se skutečně, že je zodpovědný uh, za ty heky, který měl vytvořit. On sám ale říká, že to nedělá proto, to, aby někoho poškodil, naopak, že to udělal, tak říkajíc, pro zábavu, respektive, že to udělal proto, aby mohl ukázat na slabiny a zranitelnost, která je přítomná ve hře. Apex Legends taky prohlásil, že tyhle ty slabiny nebo ty díry, nehlásil ani společností EA, protože nenabízí žádné odměny třetí straně, která nachází, dejme tomu, nějaký takovýhle prostě nedodělky nebo potenciální mm -hmm. díry. Neřekl, jak to udělal, jenom řekl, že to nemá nic společného, nic to rozčinění se serverem. Mm -hmm. No a poslední zpráva, ta se týká Silent Hill 2. Máme tady další střípek, že by se to vydání mohlo přiblížit. Nedávno to byl rating v Koreji, pak to možný datum 30. května, který měl odhalit nějaký mexický obchod. Užím, že to byl. A teďka přichází náznak z GameStopu. všimli si toho zprávci Twitterového účtu Horror Game Central a ty dostali fotku ze skladu GameStopu, kde už je plagátek se Silent Hill dvojkou připravený, dokonce má i ESRB rating a vypadá to, že se spouští marketingová kampaň. No a jsme na konci novinkového souhrnu. Popřejeme vám jenom pěkný víkend, protože nám tady doběh čas a my se můžeme jenom modlit, že se nám to vešlo do třetího tejku. Mějte se krásně. Ahoj.